Ahoj. Tak, já se jako pokusím tady v tom videu vám předat nějaké informace ohledně těla a hubnutí a stravy. A protože jsem dostala zprávu od jedné z vás, že má 125 kilo a že chce teda začít hubnout, že nasadila nějaký šťávy, ale neví jak dál, jestli bych jí nemohla sestavit nějaký jídelníček, tak mi k tomu něco přišlo, já to s váma budu sdílet, já se nastartuju s váma, protože já poslední 14 dní strašně se tláskám všim možným, jo, tak jakoby jsem si, mám pocit, že jsem si některé věci ještě neužila. Že chodím si ráno na snídaní, na croissany a tohle a normálně třeba i to, což normálně nejím i lepek, takže jsem si teďka měla možnost prožít, jak opravdu ten blbej lepek, prostě i ty moje myšlenky, tak já to tak mám, že nastavený, že to prostě jsem, mám to tam zalepený úplně uvnitř sebe. Jo. Takže tady sama něco prostě pozdílím z mého života a z mých zkušeností. Takže v podstatě ale i přidám třeba i nějaké jako zdrojové informace. Ale v podstatě je třeba si uvědomit u všech tady těch videích a videí a vůbec informací, že zkušenost je tvořena myšlenkami. To znamená, že co si myslím, jak myslím, to tvořím a to tvoří moji zkušenost. Jo? Takže já vlastně s váma pozdílím výsledek mého myšlení v podobě zkušeností. Jo? Jinak samozřejmě nejsme toto tělo, jsme nefyzické já, toto, které je absolutně v pořádku. A pokud vlastně žijeme v souladu s tím naším nefyzickým, jo, že opravdu si vybíráme naše myšlenky, které, ve kterých nám je dobře a vybíráme si to, protože to výběr, vybíráme si to, v čem nám je dobře a žijeme náš plný potenciál, tak pak nemáme žádné problémy s tělem, ani nemáme žádnou nadváhu, ani nic takového. Jo, je možná úplně jako důležité si uvědomit, že teda opravdu to tvořím, že to tvoří všechno tady ty naše přesvědčení, ta naše víra, jo. Což, kde mám prostě třeba nádherný příklad, kdy můj kamarád, silně věřící, najednou zjistil, že má taky měl nějakých 130 kilo a tak prostě si řekl, tohle ne, já to nechci, tak normálně přestal jíst a bez jakýhokoliv nějakého čištění třeba střev nebo něčeho a pracuje 11 hodin denně, pracuje, tak přestal prostě jíst. Protože měl to velice zjednodušený tím, že měl silnou víru a nejedl celý měsíc, tak mimochodem celý měsíc ne, než to všechno vlastně, všechny ty kilogramy navíc prostě o ně přišel a normálně u toho sportoval a pracoval, ale právě měl tu silnou víru, jo. Že vlastně nejsme na to sami a máme to přání a ono se to stane, to naše nefyzické já to zařídí, jo, ale musíme prostě pochopit, že nejsme na to sami, že to nějak nevymyslíme, že nemusíme dřít, že to jde samo, jo, protože tady ta realita je prostě vytvořená na přesvědčeních, na programech. A pokud budu mít ten program, že to je těžký zhubnout, no tak to bude těžký zhubnout. Jo? Nebo že to nedám. Jo? Že třeba musím jíst, aby se mohla pracovat. To je všechno přesvědčení, to je všechno víra. Ale může to být velice jednoduché. Bože, já ti důvěřuji. Já mám prostě to rozhodl, jsem se rozhodla, je to výběr, jsem se rozhodla zhubnout. Důvěřuji to, zařiď to. Ono se to stane. A pak ty naše kroky a ty naše akce budou opravdu vedené znitra. Proto meditace je taky prostě super. Jinak, kdybyste měli třeba zájem, já můžu klidně s váma to nastartovat. Můžete klidně přijít na týden ke mně, nebo já můžu přijít klidně na týden k vám do rodiny a nastartovat tu změnu stravy a vůbec tu změnu toho myšlení. Ale mám zkušenosti, dělala jsem to právě s lidma a mám zkušenosti, že pokud teda za to nezaplatíte Mailand, tak si to člověk toho moc neváží. A není to takový, jako když si to vydobije sám. Jo? Takže můžeme si i takhle dohodnout. Tak klidně můžete pod video. Kdybyste měli někdo zájem, prostě třeba ten týden, prostě to nějak nastartovat. Jo? A důležitý je ta víra. A pochopit, že to je jednoduchý. Že jídlo mě neživí. To není jídlo, co mě živí. Protože nejsem to tělo. To je Bůh, kterým jsem. Jo? To je, ten mě prostě živí. A je to taky nastavení psychiky, jo, je to taky
nastavení té duše, toho psyché, kdy my si, jako když máme tu nadváhu, jo, já jsem třeba neměla tak vysokou nadváhu, ale měla jsem třeba 15 kilo jako po těhotenství prostě navíc. A pouštět to, jo, protože to jako zadržujeme, ty strachy třeba o přežití nebo následky různých traumatů, takže pouštět ty staré přesvědčení, může to být jakkoliv. Jsem otevřená, že to může být jakkoliv a jsem tady v těle a všechno ostatní prostě na tom nezáleží. Pouštět, jo? A důležité je udělat to rozhodnutí a ta disciplína prostě to je taky sebeláska, jo? Takže miluju to tam, kde jsem. K tomu třeba může posloužit zrcadlo, že se prostě budu každý den koukat do toho zrcadla. A i ty různé afirmace, prostě miluju se tam, kde jsem. Jo, a představuju si, jak si třeba by to moje tělo vypadalo. Jo. Takže, a potom to jídlo je závislost, takže tam je taky možnost vyměňovat závislost za závislost. Jo. Častokrát taky závislost na jídle vzniká z nedostatku doteku. Už jako malý miminka, že máme třeba nedostatek fyzického kontaktu, protože fyzický kontakt je normální lidská potřeba, jako dýchání. Jo, je to úplně dýchám, který jsem, ale taky ten dotek. Fyzický kontakt, prostě můžu i sama sebe prostě hladit, masírovat, ale fyzický kontakt, klidně chodit na masáže nebo něco, prostě si to nějak zařídit. Takže to taky bývá někdy prostě to přejídání následkem toho nedostatku fyzického kontaktu, prostě už si máme třeba od miminek, že jo, super, tyjo, taková věc, nechat miminko vyřvat, to je úplně úžasný, jo. Tak tam to třeba tady to všechno vzniká, že to miminko si vyžaduje jako mlíčko, že chce krmit, protože potom má ten dotek a tam tohle to prostě vzniká, jo, takže ten dotek bývá často následkem tady toho traumatu z nedoteku bývá to jídlo, jo. A vyměňovat závislost za závislost, takže ideálně, kdybyste vyměnili jídlo za vodu, super, jo, že pokaždý, když mám vlastně hlad, tak se jdu napít, to děláme na připustech, kdy prostě nejím nic, tak vyměňovat závislost za závislost, anebo za nějaký ten pohyb, ale pokud máš takovouhle nadváhu, jakože ta kostřička, jo, to váží pár kilo, že jo, nějaký těžký, lehký kosti, tohle vůbec na to bych se neodkazovala, a velká nadváha je velká zátěž, takže jedině třeba plavání, ale nebo jedině, ono to je super, že jo, anebo chůze, jo, to jsou super pohyby, nebo vůbec do žádného dalšího pohybu nešla. Nějaký možná ještě rotační cviky, prostě na zpevnění páteře, ale jinak by jsem vůbec, jo, s takovouhle nadváhou rozhodně by jsem žádný prostě pohyb neto, jenom to plavání a tu chůzi. No, tak, pak jsou tady, pak tady mám, co se teda týče toho jídla, jo. Já bych jsem vás ráda odkázala a nechám tady i pod videem odkaz na knížky doktora Normana Walkera, který tam píše o šťávách a na co všechny ty možné šťávy jsou, jo. Jsou to dvě úzké knížečky, nechám vám odkaz pod videem na knihu zdarma. A tam on má v té knížce o šťávách, má třídenní odkyselovací kůru z citrusů a za pomocí soli, jo, že to i vyčistí střevo. A pak má ještě další knížku o střevech, kde prostě popisuje to čištění těch střev, protože to je jakoby ta odkyselovací kůra vás nastartuje. A to střevo je prostě v tom 3D těle, je potřeba prostě vyčistit. Protože ono se to tam všechno jako možný za ty léta prostě nalepí. Poslepuje se to na tu stěnu toho střeva, tlustýho. A je to mechanicky potřeba vyčistit. Klistýrama nebo třeba tu procedurou hydrokolonu. Taky se to dá mentálně, jo, pustit, všechno odpustit. Teď jsem nedávno, mám tu zkušenost u sebe, že jsem opravdu rozpustila mentálně jednu věc. Ale já už mám tady to čištění těch střev toho, jakoby v té hmotě, jako za sebou, takže tohle vám říkám, sdílem svoji zkušenost, jo. Takže umím rozpustit věci mentálně, tím, že se soustředím na jiné věci a dělám to, jo, na to, co je mi dobře, v čem je mi dobře.
a ty věci mizí. No, i u mých zvířat, jo, co se týče ty tý hmoty, i auto si takhle opravdu. Ty možnosti jsou tady opravdu neomezený. Jo, takže tady ty knížky, co vám nechám pod tím, jsou fakt uzonky a jsou volně ke stažení. Výplachy, čištění těch střev, některé ty šťávy, třeba ananas, okurka, krásně vyčistí to střevo. Tam vlastně při té odkyselovací kůře se používá sůl, kde prostě to taky protáhne to střevo. A to střevo prostě ty je třeba vyčistit. Protože všechno ostatní, co bychom potom do toho těla poslali, se prostě pokud, kromě těch šťáv, ty šťávy jsou dobrý, že oni se střebávají rovnou v dutině ústní, ale to, co se střebává ve střevech, když jsou prostě polepený ty stěny, oni totiž následkem toho, jak my tady máme všechno, prostě ve všem tu chemii, tak střevo si vytváří ochrannou vrstvu na tom střevě a je to až takový prostě plast. Tam se to všechno zalepí, tam žijou ty plísně. Jsme nejzaplísnější národ, máme prostě skladovaný obiloviny prostě v silech, které jsou plný plísní. Jo, a žereme ty rohlíky a prostě tady toho pečiva je fakt hodně, jakoby ten lepek fakt je jakoby takový až ďábelský, protože chleb náš vezdejší dejš nám dnes a přitom je v tom schovaný to největší zlo, prostě, který to všechno jako zalepí. A taky jsme nejvíc máme vlastně parazitů, taky podle nějaký studie prostě vůbec v Evropě, protože máme tady každý druhý psa, že jo, a tady ty. Takže to, v tomhle to máme jakoby jedno z prvenství u nás v Čechách, je to teda už stará informace, ale takže to může být úplně jinak a hlavně to je úplně jedno. Takže to v tom všechno žije, v těch stěnách, z těch střev, tam žije spousta věcí. A proto je na začátku prostě dobrý nastartovat ten metabolismus a vlastně i to hubnutí tím, že budu čistit ty střeva prostě hydrokolonterapie, kdo to udělá odborník, anebo klistýrama. Máte spousta videí instruktážních na internetu, na YouTube. Zadáte enema, jo, což je anglicky to a máte tam, možná, že tam je i něco v češtině, nevím. Takže se to vyplachuje, to střevo, je tam ta kůra, jo. A potom jsou různý doplňky, kterýma můžete podpořit to hubnutí a třeba i nahradit to jídlo, protože nebudete mít takový hlad, ale pozor, právě tady ty doplňky nejsou vstřebatelný, když to střevo je zalepený, takže vám to nemusí úplně fungovat, jo, když to máte polepený ty střeva, ale můžete určitě vyzkoušet. A je to maka, jo, která i nastavuje hormonální rovnováhu v těle, MACA, jo, je to baobab třeba, taky super věc. Čaj mate, matcha a guarana, jo, to jako mi nastartuje, a káva. A pokud se opravdu jako bombu, tak to můžete smíchat všechno dohromady. Prostě si to a frčet si na tom takhle celý den. Ono to jako i nastartuje, to hubnutí, jo. Pak je taky důležitý vysadit všechny jedy, jo, alkohol, cigarety, prášky, o tom ani nemluvím. Takže, a tam je prostě důležitá i ta víra, jo. A to, a udělat to rozhodnutí prostě, nemyslet si, že se na to sama, ona se to stane. Je to jednoduché prostě, uvěřit tomu, že to je jednoduché, to už není součástí mýho života. Další jedy, jako jsou třeba maso, jo, když člověk není masožravec, je to prostě plodožravec, je to prostě toxic maso. Existuje jedna čínská kniha, má to asi 1200 stran a je tam všechno pojednání o mase a je toho tam opravdu hodně. Proč je to maso toxický? Není to hlavně maso, je to mrtvá tkáň jakoby jiných, že jo, druhů živočišných. Potom lepek, jo, ten určitě bych vysadila úplně jako jedny z prvních. Prostě to tam odlepit a cukr. No a nasadit ty šťávy. A ono je to strašně jednoduchý, prostě ovoce, zelenina, jako co se týče toho jídelníčku, jak si můžu klidně dát trs banánů, prostě nebo 4 okurky. Prostě je to takhle jednoduchý, ale pokud jsem konzumovala celou dobu ty zprocesované jídla, tak prostě postupně nasazovat ovoce a zeleninu, aby to nebyl takový velký šok. Ořechy, semínka, tak ty určitě bio kvalitě, jinak by jsem to vůbec neto. No a každý den můžete taky posouvat ten čas, kdy začnete jíst, to znamená, jestli si, ona ta paní psala mi, že vstává ve 4, anebo v 9. Já když jsem dřív chodila do práce, tak jsem normálně na 6, taky se napláskla litr šťávy a udělala jsem si to, co vám teď ukážu, takovou snídaní z chia. A pak můžete prostě posouvat
vědomně normálně ten čas, kdy začnete jíst, to znamená, že začneš pak jíst 5, pak 6, pak 7, postupně, jo? Třeba po 10 minutovkách, jo? Až začneš třeba jíst potom až, to je právě to intradenní fastování, půstování, že třeba jíš až po 16 hodinách, jo? Po setmění taky není dobrý jíst, prostě napojit se na ten přirozený biorytmus matky země a taky chodit bosa po půdě, protože ona ti, matka země, prostě přesně řekne, co potřebuješ. Takže co tady jsem s váma chtěla sdílet, co se týče toho jídelníčku, jo. Tady mám šťávu. Je tam kurkuma, pomeranč a mrkev a celer. A ta kurkuma, a taky ten zázvor, jo. To jsou fakt dobrý čističe. Takže, a je to velká síla. Takže to jsou ty šťávy. A pak mám tady, protože paní psala, že si musí dát ráno rohlík se šunkou, jako aby mohla tvrdě, že pracuje rukama, jo. Takže tady mám super snídaní, která vám vlastně nahradí to, jo. Takže jsou to chia semínka, jo. 2 lžíce. Je to plný proteinu a všeho možného, když tady tomu člověk věří, že je potřebuje. Namočí se do rostlinného mlíka, že se to zalije ty 2 lžíce rostlinným mlíkem. A taky jsem si tam dala oříšky, mám tam pár ořechy. Mám tam trochu právě toho maka prášku. A taky jsem tam dala kakaový boby, ty jsou taky super, prostě plný minerálů. Jo. Trošku melasy. Melasa je plná železa. Jo, úplně primární minerál, který vlastně tělo potřebuje. A dám si, ono to takhle vypadá, jo, namočený ty chia semínka, protože jsem tam ještě dala skořici. Dám si takhle do toho borůvky. A nebo liofilizované ovoce, taky super, tohle jsou liofilizované mango třeba. Jo, ty, mám tam i hrozinky, myslím, tak si to ještě osladím agávovým syrupem. A nebo jakýkoliv jiný ovoce si tam prostě dám, takže mi vlastně vznikne tohle, je to prostě hnědý, protože mám tu skořici, jo, oříšky. A zasytí tě to po ránu prostě s tou šťávou. Je to fakt ňami. Je člověk jako jí zvyklý prostě jíst na to, na co jsme zvyklí tady běžně, tak tohle to zasytí a je to super. Takže to můžeš na tu snídani a potom během dne prostě to zjednodušit. Tak prostě půjdu a dám si prostě jenom brambory. Tady, pokud budeme jíst oříšky, to vám ukážu, namočit je nejdřív do vody a potom je nechat znovu vysušit. Jo, i semínka se taky namáčí, prostě nejdřív tady mám para ořechy, ty jsou taky super. Prostě je to úplně strašně jednoduchý. Vyměníš to, co znáš, za to, co třeba si nepoužívala, za ovoce, za zeleninu, za semínka, za oříšky. A zjednodušíš prostě, uděláš z toho, zjednodušíš si tu stravu, prostě dáš si třeba jenom brambory nebo jenom ryži. A uvidíš, jak ti to půjde. Co by jsem ještě tady... No, ono je to prostě takhle totiž strašně jednoduchý. Jo. Že to prostě zjednodušíš. No. Čím víc procesovaný jídlo, tím je to samozřejmě náročnější. A syrová strava je naše přirozená strava pro lidský druh. A já se tímto nastartovám s vámi a určitě vám dám vědět, jak to pokračuje. Tak vám přeju úspěšný hubnutí a dejte vědět, když se budete potřebovat ještě něco zeptat pod video a nechám vám tam odkaz na ty 2 knížečky, které vám toho fakt jako hodně řeknou. Čau!